Ahoj, zdravím vás u našeho videa. Máme tady novinku, je opět ze série LOL, ale tentokrát tady máme zvířátka, které mluví, které vydávají zvuky, které se pohybují. Jmenuje se to LOL Surprise Interactive Live Surprise. Je to takové interaktivní živé překvapení. A můžeme tam najít zvířátka, tady tyhle ty. Bohužel přesně nevíme, které si otevřeme, je to vždycky překvapení. Jak vidíte, dá se to takhle otočit, aby jsme viděli, které ty zvířátka by tam asi mohly být. A víme teda, že jsou čtyři. Takže to bude překvapení pro nás, co si dneska otevřeme. A jak vidíte, je tady napsáno, co všechno to zvířátko dělá. Jednak, že ho můžete pohladit, uspat, mluvit na něj. A to si všechno ukážeme. Takže pojďme si to otevřít. Tady už vidíte, se nám tam rýsují balíčky. To jsou ty tři malé překvapení, které si otevřeme. Ale to hlavní překvapení čeká tady uvnitř. A tak máme kočičku. Jmenuje se Fuzzy Fan. A tady jsou ty tři překvapení. Mělo by tam být nějaké pití, jídlo a hračka. Tady je návod na použití a rozepsáno, co všechno můžeme tady s tím zvířátkem dělat. Jak vidíte, jsou tady čtyři zvířátka. Bunny Han, Hops, D.O.G.G., Fuzzy Fan a Royal Kitty. A my máme Fuzzy Fan. Tady vidíte vzadu na hlavičce je vypínač on and off. Dále můžeme hladit zvířátko, podat mu jídlo. Potom to zvířátko můžeme dát hlavou dole a bude vydávat taky nějaké jiné zvuky nebo taky takhle ze strany. Tak a pojďme teda už k našemu zvířátku. Pojďme si ho teda pustit. Hello. Hello, hello. Hi, hi. Otevřeme si první balení. Tak, tady máme mléko pro kočičku. Druhý balíček, to by měla být nějaká hračka, nebo možná čokoláda, ještě říct. Bude v posledním balíčku, otevřeme si a máme tam cupcake, takový dortíček. Mňau, mňau, mňau. Mňau, mňau, mňau.
Tak, už takhle kočičku pohladíme, tak nám reaguje. Červené tvářičky má. A taky můžeme na kočičku mluvit. Ahoj. A ona zpátky vydává podobné zvuky. Ahoj. La la la. La la la. Jak se máš? Jak se máš? Dobře. Dobře. A jak vidíte, tak nám hýbe i ocáskem. Jak se máš? Jak se máš? Dobře. Ahoj. Ahoj. Tak a to je pro dnešek všechno. Ještě bych na závěr chtěla pozdravit LPS Tomča, Pavlu Cholevovou, Elišku Filipkovou, LPS Kiara a LPS Three Sisters. Tak mějte se krásně, děkuji za sledování, ahoj příště. Zábavné hraní Kids Zone.